Ahoj, Legomaniaci! Čas se nachýlil a i já přicházím s prvním áskem tohoto kanálu. Ale aby to nebylo stejné jako u všech ostatních, tak jsem se rozhodl, že za prvé budu odpovědět bez přípravy, takže vůbec nevím, jaké jsou otázky, a za druhé se ptali pouze členové mého kanálu. Takže pokud byste chtěli pokládat otázky i vy, staňte se členem našeho kanálu. Na tyto otázky se členi ptali už asi před 3 týdny, takže už to možná není úplně aktuální, ale vy už mě znáte, tak mi to určitě odpustíte, že jo? A jsem zvědavý, s jakými otázkami jste přišli. Doufám, že tam nebude moc Friends a bude tam hodně Star Wars, no uvidíme. Jdeme na to. A první otázka je od Siláka Pepy. Nikdy nevidět Star Wars nebo nikdy nemít Lego? To je velmi zajímavá otázka a já musím říct, že pro mě by bylo asi horší nikdy nevidět Star Wars, protože jsem Star Wars tvůrce a to znamená, že kdybych neviděl Star Wars, tak nebudu nikdy Star Wars tvůrce a třeba bych se chtěl nějakého Ninjaga nebo něco takového a takových lidí už tady je dost, že jo. Takže asi nikdy nevidět Star Wars. A teď mi jako došlo, že jsem to vlastně odpověděl přesně opačně, takže nemít nikdy Lego je pro mě asi přijatelnější varianta, než nikdy nevidět Star Wars. No, jdeme radši dál. Malko se ptá, nechce tě žena zabít, že musí pořád hlídat? To Malko strašně záleží na tom, co musí hlídat. Jestli mě, syna, psa, morčata, křečka, dům. Ale ona si mě s tím brala, tak nějak se smířila s tím, že jsem prostě muzikant, tvůrce, exhibicionista, že musím jí pořád všude vidět a že furt něco dělám, tak jí stejně asi nic jiného nezbyde. Zdraví mi Elesar, ahoj. Ondra Hofman má super otázku, kdo doma mi je nádobí? Ondro, my máme naštěstí myčku, takže u nás to je jenom o tom, kdo z nás tam tu myčku naskládá. Ale na to se neptáš, takže v tomto případě. Nádobí u nás myje myčka. Ale mohla by být větší a stíhat to rychleji, protože prostě toho nádobí je víc, než ona pojme, takže občas se to kupí, občas ne. A je to otázka číslo 1 od MacMelona, který se ptá, jestli budu mít týdenní vlog. Rád bych, ale nejsem si úplně jistý, co by do toho vlogu dával, takže ho budu spíš vydávat tak nějak, jak to bude mít nějaký smysl a budu mít co ukázat, aby to nebyly jenom kraviny o tom, jak rozvírám krabici nebo něco takového. Takže v tomto případě bohužel musím říct, že asi spíš ne, ale můžu ti slíbit, že se o to pokusím. Jenže pak už by nezbýval čas na žádný recenze, takže se o to sice asi pokusím, ale asi nebudu mít týdenní vlog. Promiň. Další otázka od Malka zní, Star Wars filmy v originále nebo s dubbingem? Hele, to strašně záleží na tom, jakou verzi dubbingu si viděl. Jestli tu první, respektive tu, myslím si, že asi druhou, kde Michal Dlouhý dobu je Luka, tak ta je samozřejmě skvělá, úžasná a doporučil bych ji úplně každému. Tak kde Michal Dlouhý dobu je Hanna Sola, o té se vůbec nebudeme bavit, ta je prostě strašná, ale originál je vždycky originál a já se teda musím přiznat, že jsem viděl originální filmy v originálním znění, jo, já vím, originální filmy v originálním znění, teprve nedávno, což je minimálně jako hodně smutný a byl jsem z toho překvapený velmi příjemně, takže bych spíš doporučil asi kouknout se na to v originále. Jestli nemáte problém s angličtinou, případně s čtením titulků, tak určitě doporučím originál. Nad originál prostě nikdy není. Maximálně v Simsnech nebo v Přátelích. Mikey se ptá, bude jít Let's Play, Kotor, Lego Star Wars? Hele, jako rád bych, nejsem si úplně jistý, jak bych to zmanageoval, asi by to jako výsledku nebyl až takový problém, ale zatím jsem nad tím popravdě úplně nepřemýšlel, protože tady mám spoustu věcí, co jsem ještě nepostavil a i to kolikrát nestíhám, takže nevím, jestli by vás vůbec bavilo koukat se na nějaký Let's Play, protože člověk, když hraje, tak nestíhá to tak odpovídat a vy všichni víte, že já už tak ten čas kolikrát nestíhám, tak nevím, no, jako kdybyste jako jo hodně chtěli, tak to můžeme zkusit, ale zatím jsem nad tím popravdě vůbec nepřemýšlel. Cargonaut má zajímavou otázku. Kolik peněz měsíčně utratíš za Lego průměrem? To je velmi zajímavá otázka, protože mi přijde, že měsíc od měsíce je to víc a víc a víc a víc a víc. Začal jsem na tom, že jsem říkal, hele, víc jak 2000 za měsíc prostě neutratím. To prostě neexistuje. No, teďka už je to tak kolem 5 a více měsíčně. Je to strašná závislost. Pokud můžete, vyhněte se Legu Star Wars, protože to závislost se tu vychází čím dál tím víc, jsou skvělý a budete je potřebovat úplně všechny prostě. A pak je to fakt drahý koníček. Takže bych rád řekl, že se držím kolem těch 5, ale obávám se, že už to bude taky víc. Ale posouváme se od Lega k mému oblíbenému tématu, protože Ondra se ptá, v kolika kapelách hraješ? A já, Ondro, aktuálně hraju v kapelách 2, a to je T-Bone a Pangate. Pangate je taková rokovější zábavovka a T-Bone má teďka aktuálně písničky už na Spotify, najdete nás na YouTube, všude možně. Předtím jsem hrál v kapelách jako je Tezaura, Scar Industry, Tears of Rock a tak podobně. Všechny tyhle kapely nějakou tvorbu na YouTube mají. Určitě se podívejte, budou určitě rádi. Takže aktuálně mám kapely 2. A teda ještě hostuju v Duo Amatér, ale tam nejsem jakoby oficiální člen, jen tam hostuju, takže by se to asi nemělo správně jako počítat. Zerevčenon.cz se ptá, na čem natáčíš videa a na čem je pak stříháš? Tak, aktuálně natáčím videa na Xiaomi 13T, protože jsem vybíral mezi ním a Samsungem a Xiaomi má přece o trošičku lepší foťák, líp natáčí, líp bere zvuk, i když teda teď už má mikrofon, takže to je mi víceméně jedno, ale to je momentálně můj natáčecí systém, protože si myslím, že je to lepší jak zrcadlovka, minimálně u mě, líp se mi s tím pracuje, je to rychlejší, přenosnější, tak nějak jsem si na to prostě zvykl a videa stříhám v programu Videopad od firmy NCH.
Nevím, jestli ho znáš nebo neznáš. Chtěl jsem zkusit Sony Vegas, k tomu jsem se nakonec nedostal, protože můj starý počítač ho nezvládl. A tak nějak jsem si na ten videopad zvykl a už se nepřišel nic jiného. Ale je možný, že třeba zkusím něco jiného a třeba to bude i lepší, rychlejší. Ale jak říkám, nějak jsme se s tím videopadem prostě zkamarádili a docela mi to vyhovuje. Jaromír Mačuda se ptá, jestli to není tajemství, tak jaká je hodnota tvé sbírky? Jardo, tajemství to určitě není, ale já to nevím. A ne, že bych to nevěděl, protože bych to nedokázal spočítat, ale já to nevím proto, abych svoji vlastní mysl uchránil před tím, že jsem závislák a že v tom jedu prostě úplně naplno a je to problém, protože dokud nevím, kolik to mám peněz, tak si nemůžu říct, že těch peněz jsem do toho vrazil strašně moc a to je asi tak to jediné, co mě drží od toho se totálně zhroutit, protože si myslím, že když na to tak koukám, tak by za to bylo určitě pěkný auto, možná i víc pěkných aut a za pár let za to možná i bude pěkný barák. Takže z dobrýho důvodu to radši nevím. Ondra se ptá, zabušil bys nám někdy mobilik od Zeppelinu na živém streamu? Hele, jako v principu, když ti to bude stačit tady na stůl, tak asi můžu, kachon semka taky donést můžu, ale nevím, jestli bych semka nadspal celou svoji soupravu s dvouma kopákama, protože když už, tak to musí padat pěkně, že jo, samozřejmě. Ale teoreticky je pravda, že bych mohl pustit stream někde prostě ze zkušebny nebo tak a zkusit to. To by až takový problém asi nebyl, ale vzhledem k tomu, že už mám skoro 2 roky natočený cover na Bon Joviho It's My Life a furt jsem ještě nesestříhl na nevydal, tak nevím, kdy se mi to podaří. Ale samozřejmě přijet někdy na koncert a hrajou ti cokoliv budeš chtít. A tahle otázka je jediná, nebo minimálně teda zatím jediná, kolik teda jsem se zvedl ze židle, abych se na ní trošku připravil, protože zní, jak doma oprašuješ Lego? Prachovka nebo vysavač? Respektive vysavač nebo prachovka. Já na oprašování Lego používám toto. Není to ani prachovka, ani vysavač, je to normálně šteteček z make-upu, ale samozřejmě pozor, jo, musí být čistý. Nemůžete si vzít z make-upu už použitý, protože to by se to Lego úplně zlikvidovali a bylo by to na nic a nepoužitelný, takže čistý šteteček z make-upu a ten je to úplně ideální, protože tím, jak je jemnej, tak vám nerozebere kostky, ale dostane se úplně krásně všude. Jo. Můžete s tím vyčistit prostě kostky, dílky, zevnitř, ze spodu a jsou různý tvary. Dá se to dobře zehnat, stačí být nenápadný a své drahé polovičce ho čmajznout ještě dřív, než je stihne použít. A už jsem si jako párkrát říkal, že udělám nějaký video na to, jak čistím Lego, ale za prvý se mě to moc nechce natáčet, za druhý se mě to moc nechce čistit a za třetí nevím, jestli by vás to bavilo, protože jako koukat se, já nevím, 3/4 hodiny na timelapse toho, jak tady letím utírám Lego, nevím, jestli by to bylo úplně záživný. Možná, až si někdy koupím nějaký pořádný vysavač, tak pak to uděláme. A zase Ondra Hofman, čeče, ty máš otázek dneska, hustý. Kdyby ti někdo nabídl odměnu, abys všechny svoje Lego sety rozebral a znovu postavil, kolik bys uznal za adekvátní částku? To je super otázka, Ondro, protože před nějakým časem, když jsem ten kanál ještě úplně jako nebral v potaz a nic mu jsem na něj nedělal, jsem se rozhodl, že všechny Lego sety, co mám, rozeberu na jednu velkou hromadu a než je postavím všechny zpátky dohromady, tak si žádný nový Lego set nekoupím. Trvalo mi to přes 4 měsíce večer co večer dát to zpátky dohromady, protože samozřejmě Lego Star Wars je velká kupa šedých dílků a malé kupa jiných barev, takže to byla velká chyba, bylo to velmi náročný na čas a pak jsem ještě minimálně další 2 měsíce nechtěl nic stavět. A myslím si, že kdybych to tenkrát natočil, tak by z toho byly super vlogy, jak jsem se trápil, seděl jsem na zemi, bolely mě záda, bolely mě nohy, všechno prostě. Takže si myslím, že ta částka by musela být opravdu jako brutální, abych do toho šel znovu. A tentokrát už bych je rozebral do krabic k těm setům a ne na jednu velkou hromadu, protože pak by to možná dávalo smysl. A zase na druhou stranu, hele, měli bychom co stavět na streamech, že jo? Protože bychom měli prostě neomezenou zásobu setů, který můžeme stavět, protože to, než bychom všechno postavili, tak si myslím, že už by vás to dávno nebavilo. Takže nevím, asi tak. A Vašek Sladký má 2 otázky. Který LEGO téma je tvoje nejoblíbenější po Star Wars a nejoblíbenější LEGO téma, které se už nevyrábí? Tak půjdeme postupně. Moje nejoblíbenější téma hned po Star Wars byste samozřejmě předpokládali, že bude Friends, že jo, to je jasný, ale ne. Asi to bude nejspíš hele Pán prstenů, protože Pán prstenů s těma palbama, jako je Rocklinka a Barad-dûr, jede úplně super bomby. Strašně se mi ty sety líbí. Pán prstenů je jedno z mých nejoblíbenějších témat i mimo LEGO, protože prostě Star Wars, Pán prstenů, Harry Potter, to je prostě top 3, že jo, to je jasný. Takže asi by to byl Pán prstenů. A teď ta druhá otázka. Téma, které miluju a už se nevyrábí. A to je 100% Adventures, protože Johnny Thunder byl skvělej. Každý se s Johnny Thunder byl geniální. Já jsem strašně rád, že Johnny Thunder se vrátil. Sice ne pod Adventures, ale vrátil. A kdyby se mohlo někdy Adventures vrátit, tak ho budu 100% kupovat jako divej, protože jak říkám, Johnnyho Thundera jsem jako malej zbožňoval, mám těch jeho autíček plno, figurek s tím plno a v mém prvním rámečku na figurky je přesně uprostředka. Hnedka vedle Nesquika a z druhé strany teďka nevím, co je, protože rámeček je nahoře, ale Johnny Thunder určitě Adventures. A Furbrick se ptá, už
už si spustil Ninjago a ty už samozřejmě odpověď znáš, pač jsme se tam to bavili, ale to si před třema týdnama ještě nevěděl, že jo, takže ano, začal jsem koukat na Ninjago, abych vám udělal radost, doufám, že z toho máte radost větší, než byste čekali. Viděl jsem dva ty pilotní díly a viděl jsem celou první sérii, dál jsem se zatím nedostal a zatím je to takový trošku dětský, ale jako špatný to není. Jako není to Star Wars, jo, samozřejmě, ale koukám se na to Afrobiku asi hlavně kvůli tobě, takže to nějakým způsobem dolouskám. Kargonaut se ptá, jak vzniklo rozhodnutí, že začneš dělat videa na YouTube? A kolik vlastníš Legosetů celkem? Tak, půjdeme postupně. Než se podíváme, kolik vlastním Legosetů, protože to já z hlavy samozřejmě taky nevím, ale udržuju si docela systém na Brixetu, takže jsem mrkne na Brixet. Kde samozřejmě nemám všechno, není tam třeba Dark Falcon nebo stíhačka Jedi Boba, to tam musím doplnit, ale momentálně to píše 603 setů, což je samozřejmě kravina, že jo, protože to počítá i jako CMF, jako samostatný sety. To znamená, že vlastně každý CMF, co mám, tak je jakoby jeden set, takže 603 jich určitě nemám, ale třeba jako 200 jich taky nemám, bude to něco mezi, si myslím. Což je šílený, já vím. Ale aspoň máme pořád co natáčet a o čem se bavit. A teď ta první otázka, jak vzniklo rozhodnutí, že budeš natáčet videa na YouTube? Tak, rozhodnutí vzniklo tak, že já jsem se vrátil k Legu v roce zhruba 2019, kde vycházely ty výroční sety. To je příběh zase na jiný povídání, ale když už jsem měl ty sety doma a měl jsem to postavený, tak jsem si říkal, přece se na to nebudu jen koukat, že jo, tak pojďme s tím něco udělat. Tak já to začnu natáčet na YouTube. Vůbec jsem nevěděl, že jako existuje Aforades, že existují další tvůrci, nic, prostě objevil jsem postupně jenom Kubu Vášu a to asi až u, já nevím, pátýho videa, co jsem dělal. A říkal jsem si, tak třeba najdu nějaký blázny, který to bude bavit a budeme se o tom moc povídat. No a když ne, tak já budu mít aspoň takovou jako svoji toto jako setu, který mám, což, jak vidíte, tak se úplně nepotkalo s úspěchem, pač jich mám víc, než to stíhám natočit. Ale v životě mi nenapadlo, že se to prostě rozjede v tohle. Já jsem si říkal, jo, dobrý, tak přijde třeba pět bláznů a budeme se tady s pěti bláznami povídat o Legu. Podívej se, jo, masakr. Takže takhle to celý začalo. Prostě nevinně, sledoval jsem Ryana z MNR, občas jsem se podíval na jeho videa a říkal jsem si, tyjo, teď v Česku by to taky někdo mohl udělat a já ty sety tady prostě mám, tak to pojďme udělat česky. Zkusíme to. Prostě bude to sranda, bude to zábava. Ty první videa jsem natáčel v kuchyni. V kuchyni ve dvě ráno, kdy spal celý barák. Než jsem se dostal do tohoto pokoje, tak to byla dlouhá cesta. Takže takhle nějak to začalo. Jurajon se ptá, na jaké planetě ze Star Wars bys chtěl bydlet a jakým způsobem bys cestoval? To je velmi dobrá otázka. Samozřejmě se nabízí odpovědět, když jsi to způsob náš, že jo? Ale hele, asi bych chtěl bydlet na Coruscantu, ač nesnáším, nebo ne, že nesnáším, ale nemám úplně rád velký města, tak asi na Coruscantu, protože tam je všechno dostupný, že jo, všechno tam je, všechno tam najdeš, všechno tam zeženeš, na takovým Dantooinu nezeženeš vůbec nic, že jo, na Tatooinu už vůbec ne. A jak bych cestoval, to by strašně záleželo na tom, v jakých podmínkách bych žil. Ideálně nějakým speedrem. Lacike se ptá, a tato otázka je dlouhá, tak já ji budu muset přečíst, takže se nebudu koukat na vás, ale tady bokem. Ako to všechno stíháš? Rodina, kapela, YouTube kanál, Lego kružok a nevím čo ještě. Dokážeš nič nerobiť? Jsi Superman alebo obyčejný workaholik? Lacike, stíhám to velmi těžko, proto taky velký videa vychází za týden jenom dvě. Shorty tak nějak se stříhávám v zaběhu, někdy se to podaří líp, někdy hůř. A jako omezil jsem spánek, no, nic jiného se omezit prostě nedalo, že jo, takže spím tak 4 hodiny denně a nějakým způsobem s tím ještě přežívám, ale je to boj. Je to boj, ale já to chci stíhat kvůli vám, protože jakmile bych přestal pravidelně videa, tak vy to přestanete sledovat, přestane nás to bavit a prostě přijdu o tu komunitu, což já nechci, protože si myslím, že naše komunita je super a mám jí strašně rád, takže nějakým způsobem to prokombinovávám, když jsou shorty, tak dělám jiné věci, když jsou velký videa, tak prostě do premiéry dělám něco, po premiéře dělám něco jiného. Je to boj to nějakým způsobem zkombinovat, ale zatím se mi to nějakým způsobem doufám daří. No. A jestli dokážu nic nerobit, nedokážu. Upřímně, já jakmile sedím a nic nedělám, tak já to vydržím tak, já nevím, 5-10 minut prostě a buď musím něco dělat, někde někomu odepisovat, něco stříhat, dělat něco pro kapelu a tak dále, tak dále. Já prostě nedokážu představit, že bych prostě týden seděl na místě a nic nedělal, to mě asi zabilo. Jako. Za prvý bych to asi prospal ten týden celý a za druhý mě to asi fakt zabilo, protože ne, já ještě mám k tomu tinnitus, jo, lehkej, naštěstí jenom, ale mám, takže já když sedím někde v tichu, tak mě už dělají. Což je mimochodem jeden z důvodů, proč na stream jak hraje muzika, protože já prostě, když jsem v tichu, tak hučím. A když hučím, tak jsem nepříjemnej. A když jsem nepříjemnej, tak nemůžu stavět Lego a streamovat. A jako Superman určitě nejsem, protože když udělám tohle, tak nikam neodletím, že jo? A workaholic si taky jako úplně nemyslím, že jsem. Mě prostě jenom baví dělat to, co dělám. Baví mě dělat věci do kapely, baví mě hrát na bicí, baví mě dělat tohle. Stavět Lego, povídat si s váma, dělat něco pro děti, chodit do práce, no možná trošku workaholic.
Ne, já se teď prostě neumím zastavit, protože já vím, že jakmile se zastavím, tak je konec. A tak dokud jedu a nezastavuju se, tak je to dobrý. A Honza Ipser teda na ně má tři otázky. Tak jdem postupně. Starý dobrý dubbing nebo Origo s titulkama? Hele, já jsem vyrostl na dubbingu, protože samozřejmě originální trilogii jsem viděl v dubbingu na ČT1, když jsem byl malej, ale musím říct, že všechno, co se dalo ze Star Wars, jsem sledoval s originálním zněním, protože za prvý This is the Way je 100% lepší než to způsob náš, že jo? Hlasy jsou lepší, Jedi je lepší než Jedi, takže v tomhle případě bych asi opravdu vybral originál s titulkama, nebo klidně bez titulků, ono to asi není tak složitý, ty dialogy. A jak jsem říkal, no, jako originální zvuk je z 98% lepší než český dubbing, a to český dubbing je dobrý, my máme dobrý dubbing. Jsou na tom někteří mnohem, mnohem hůř. A tím se dostáváme ke druhé otázce, co je lepší, 4 až 6 nebo 1 až 3 trilogie, to znamená originální trilogie nebo prequely. Hele, jakožto správný Star Wars fanoušek řeknu originální trilogie, protože to začala, má super příběh, nejsou tam tak dobrý efekty, samozřejmě ty souboje s Vtelnýmančima nejsou tak skvělý, ale prostě originální trilogie bude vždycky originální trilogie, bude skvělá, Mark Hamill je skvělej, Han Solo je skvělej, Carrie Fisher je skvělá, všichni tam jsou prostě skvělí a za mě určitě originální trilogie. A poslední otázka, je něco, za co by tě LSR nejraději zabila? Tak toho, Ipsy, je opravdu hodně. Toho je opravdu hodně. A pokud by tě nebyl ten příklad, tak si myslím, že je to hlavně moje ranní vstávání, protože mě vykopat z postele, to je prostě jak s teenagerem, který nechce jít do školy, nechce vstávat, to je jako boj. Za to si myslím, že mě nejradši ubezdušila, uškrtila, zbavila se mě, protože věřím tomu, že to musí být příšerný. Ale je toho mnohem, mnohem víc. A Ipsy ještě píše, a ti ten as jde od ruky, děkuju moc Ipsy. A poslední tři otázky jsou od LEGO novinek. A to první otázka je, jaký byl tvůj první set? Já bych to tady rozdělil trošičku na Star Wars set a celkově první set, protože můj první Star Wars set byl set číslo 7101, což byl úplně první LEGO Star Wars set, co vyšel, a já ho opravdu mám z doby, kdy vyšel, jsem na to strašně hrdý, díky mostati. A můj úplně první LEGO set, nevím číslo, ale bylo to nějaký hasičský autíčko, byl tam hasič, mělo to kola, měl to takový ten žlutej hazící přístroj a bylo to super. Možná bych nějaký dílky do dneška našel, haziče už teda dávno nedám dohromady, ale nedávno jsem jde potkal jeho hlavičku, takže i ten set někde ještě mám. Taky díky zatím. Druhá otázka mě opět dostala z židle, abych se ním připravil, protože zní, jaký je tvůj oblíbený klon? A můj oblíbený klon je tenhle. A to je Kapitán Rex. Jasně, je to prostě trošičku klišé, každý miluje Kapitána Rexe, že jo, je to strašně neoriginální, ale já mám Kapitána Rexe fakt strašně rád jako postavu, jako vzhled této figurky, této postavy. Prostě je to moje oblíbená postava, můj oblíbený klon. A poslední otázka tohoto ásku mě taky donutila zvednout se ze židle, protože zní, jaký je tvůj oblíbený Star Wars set. A jasně, Roklinka, Barad-dûr, UCS Lasercrest jsou úplně úžasný sety a asi bych je zařadil do své top trojky, ale kdybych měl vybrat ten úplně nejlepší set, který mě za poslední dobu opravdu nadchnul, tak je to tenhle. UCS Snowspeeder vypadá skvěle, je úžasný, velký, těžký, má super figurky pilotů, protože já piloty úplně miluju a sbírám je. Má velký interiér, který dokonce funguje, takže otáčí tady tím dělem. To je pecka. Docela zajímavý herní prvky je třeba tohle. A vzhledově je prostě povedený, krásný, jak němu stojánek. A prostě to je jako, nemůžete šáhnout vedle. Tenhle ten set je skvělej, ten se mi fakt líbí. Takže ač mi to samotného překvapuje, protože jsem jako přemýšlel, že bych řekl UCS Razor Crest, který je úplně uchvancancující, tak tenhle set mě teda natchnul taky hodně. A asi bych ho možná řadil i o kousíčíček vejš než ten UCS Razor Crest. No, to je všechno, přátelé. Zvládli jsme to, došli jsme na konec, všechno jsem doufal odpověděl. Snad tam odpovědi přišly jako adekvátní a nebyly krátké. Já vám všem děkuju za otázky, taky vám všem děkuju, že koukáte na ty videa a doufám, že se budete koukat i příště. A až budeme další ask, tak vám zase dám vědět, nebojte se nic. Nevím, jestli bude pro členy, nejspíš asi jo. Protože si myslím, že toto je ideální způsob, jak svým členům poděkovat. Takže vám všem moc děkuju a jsem rád, že vás mám. Ode mě to bude asi všechno, mějte se krásně a vidíme se zase příště. Čau!